Nudit se v sobotu dopoledne, to nechceš. Ale naštěstí jsem tu já, Honza Petr, v rockovém víkendu. Nepředvádím teda nějakou mega zábavnou show, ale pouštím vám slušnou rockovou muziku, kterou občas proložím i vlídným slovem. Tak co chtít víc? Ahoj, já jsem Lucka Fialová a v sobotu dopoledne se na vás těším, protože přijít o rockovej víkend kvůli propařenému pátku, to nechceš. Ahoj, já jsem Ondra Hellebrand a mít špatný rok, to nechceš. Vstávat v neděli ráno do práce, to nechceš. Ale musíš, kdo by vám pouštěl slušný rok. Rock Radio. Rock je slušná muzika.